Právě mi došel balíček, docela dost dobrý. Chvilku to trvalo, já jsem totiž kolektorskou edici Baldur's Gate, tak jsem si ji objednal poměrně pozdě. Mám tady všechno, co k tomu potřebuju. Renušky a mám strašně dobrou náladu, bylo to takový to klasický, když mi zavolali, tak jsem úplně cítil, že potřebuju hned. Běžel jsem směrem k tomu autu, aby mi to předali a je to vlastně první věc, co teďkom tady pracovně dělám. Takže se na to půjdeme podívat. Já tady mám i top-down kameru a mrknu na to, jak to vypadá a co všechno kolektorský edici Baldur's Gate 3 je. Vzhledem k tomu, že to je docela dost veliký, tak základní věc, tak rozjedu tady. Teď vám ukážu, co z toho vybaluji. První, co mám, je takovýhle papíreček, aby mi to jako hezky... chcete vidět. Tady to vypadá takhle z vršku. Tak to vytáhneme a mrkneme se pěkně. Ježiš, to je skvělý, mrkneme se pěkně. Co tady všechno v této krásné krabičce bude? Miluju. Takhle. A takhle to všechno vypadá, když se na to mrkneme. Ty arty. Tady takhle, aha. Ježiš, to voní. Ty arty jsou úplně topový. Ať se na to mrkněte. Jest, ty vole. Tady celá naše družina. Teda, dva umřeli v našem prvním ranu, ale to nevadí. Tady máme největší zlouny. Tohle asi Emperor, že jo? Tohle bude asi Emperor. A teď se mrkneme na zbytek, jo? Že... Zvedám. Já se bojím, abych tomu nic neudělal. To je první kolektorka, takže... jsem sám zvědavej. Pop. Tak. Máme tady od nich dopis. Ne, to bude nějaký... To vypadá hodně cool. To vypadá hodně, hodně dobře. Certifikát autenticity. To si někam musím dát. To je asi věc, s kterou budu nejvíc machrovat ve svém životě. Tady jsou další věci, které od nich máme. Ano, to jsem se těšil hodně, jo. Tady totiž jsou od nich udělaný deníky. Wow, ty krása, to je úplně nádhera. To je úplná nádhera. A do toho se fakt dá hrabat, takže normálně, reálně, tohle můžete když tak dát komukoliv jakoby na D&Dčko. Wow. Komukoliv na D&Dčko a můžete hrát. Jakože úplná pecka. Ještě ukážu, určitě budete vidět v obrázcích, které udělám jakoby ex post. Tohle to jsou jakoby první dojmičky, jo, ale ty arty si myslím, že dokonce jsou četé, ano, mám raz pozady, takovýhle blbosti. Jsou podle mě arty, které jsme nikdy neviděli. Jestli se nepletu. A je to teda cool, musím vám říct, že mít deník vlastně jako tvrdý, na tvrdém papíru, a takhle vlastně jako otevírací, zavírací, celobarevný. Je úplná pecka. Tady máš milovaná. Já mám Vánoce, tralala. Já mám Vánoce. Má tady i backstorku. Tady jsou na prvním levelu. Jasná páka, takže vlastně fakt jako good to go, pokud si to chcete zkusit dát.
A což mimochodem High Rollers, teď v pátek, to znamená, když tohle video bude venku, tak už se můžete ještě tak podívat, a tak udělal úplně skvělou věc, co jsou vlastně jako po Critical Role, řekněme, teď určitě nejznámější lidi, co dělají D&Dčko. A budou hrát všichni dabéři, co dabovali hlavní postavy v tom týmu, tak budou mít one shot, nebo už je na YouTube one shot. A já se na to určitě budu dívat taky, tak jsem zvědavý, jestli mi to bude líbit, tak když tak vám doporučuju. Tady máme Gaila. Jako srali se s tím vizuálně strašně. Tady jsou úžasné věci, tady jsou stickery, těch je docela dost, to jsem i nečekal. Tyjo, kam to narvu? Dejte mi když tak vědět do komentářů, já prostě potřebuju vědět, kam ty s těma jako božíma stickerama. To mě zajímá. To mě zajímá velice. Tak, tady mám takhle. A já tam něco viděl. Šete. Tohle je boží. No ne, ne. Taková blbost. To jsou normálně stickery s jednotlivýma povoláníma. Takže třeba budete mít osobní deník nebo něco takového, tak to se můžete prdnout a máte hotovo. No tak. Tohle bych třeba bral 20krát. To je D&D sessions. A tohle to jsou emoty, ty jsou úplně skvělý. Ježiš, to je paráda. Úplná paráda. No a poslední tady z těchto těch věcí taky mapka. Mapka je udělaná ale tak, že je plátěná. Takováhle mapka. Kde máte Baldur's Gate? Jednotlivý dominanty, který jako známe, že jo? Sorcerer Sundries třeba. A tady vlastně to vypadá, že máme většinu těch lokací, které jsme viděli během toho story. A je super, že to je vlastně taková jako Baldur's Gate 2 like mapa. Takhle se přesně jako, že jo, chodilo v Baldurech dvojkách, vždycky jste to naklikli a potom jste se tam tohle z toho vypadá. Já nevím, jestli je to dobře vidět, ale tohle vypadá jako ta úvodní lokace. Takže to je zajímavé. To by bylo tohle, základní. Já si dám bacha, ať to nějak jako nic s tím neudělám, takže si to tak jako velice pečlivě dám pryč. A jenom teda připomínám, že tohle je asi jediný jako kauf v mém životě, který kdy měl smysl. Jsem si to koupil za 7 a už to má cenu na eBay z 30 000, což je docela mazec. No ale jdem na další věc, jo. Jo, to je jenom jak se to assembluje, bych náhodou nevěděl. Takže, OK, a Pando Grando, no, to je celá velký, no to nechci zničit, ne, čumte na ten art. Já se vám přiznám, že já moc tady dnes ty jako special arty v D&Dčku 5. edici nemám rád. Ale tohle se mi docela pozdává. Je taky hustý, to vypadá jak starý knížky. Že to má tady, já nevím, jestli to je vidět, ale ono se totiž, jo, leskne se to, ale je to vidět. Má to taky jako pozlacený ty stránky. Tady ještě dokonce 11. Což je super. To je ten Emperor, který jsme viděli vlastně jako. Jsou to artworky, tak schválně. Tady budeme dlouho, čete, tady budeme hodně dlouho. Kaš. Jejda máňo, tady nějaký slovo. Wow, jak se designovat, no tak to já mám dneska co číst a co koukat. Ty vole, tak dneska, no tak ty vole, tak to je pecka. Ježíš, tak to je úplně božácký. Že tady jsou jednotlivý, OK, ale nejenom ty hlavní postavy. Ale i vedlejší. Doufám, že tam bude nejenom k designu, ale že tam bude i jako k tomu, jak ty postavy fungují. To je paráda. Je Orinka. Pěkně. Pak tady máme mapu, jak se designovala. Chápu. Nautiloid. Hezky. Tady jsou vlastně jako ty arty. Jo, a tady už se dostáváme do různých prostředí. Temple.
Já vám to takhle hodím sem dolů. Na toho se podíváme potom. Jako poslední, možná poslední. Tady to bude možná občejší. Tady je Undesign Underdarku, jasná páka. Crash, různý zbroje, jak se designovala vlastně jakoby pak v 3Dčku, jak to bylo do toho převádět, ježiš, tak tohle je třeba věc, kterou si vlastně ve skutečnosti myslím, já nevím, jestli je běžně k dostání, já jsem se ani nedíval, Baldry, jak je designovali, ale pro mě upřímně je třeba tahle záležitost asi to nejcennější z celého toho. Nebo že samozřejmě ostatní věci jsou total pecka, ale a tady jsou jednotlivý animáci. No, vypadá to nádherně, se jim hrozně moc povedlo. Tak konec konců oni měli hrozně moc věcí fakt jako díky D&Dčku, v čem je D&Dčko fakt silný a vždycky bylo vlastně slavný, řekněme od třetí edice dál, jo, ale tak jsou ty arty, takže tam oni mohli jednak u jedný maximálně sem tam něco jako trošku vylepšit a tady máme vybavení jednotlivý, jakože teda co se týče v oblečení, tak jsou tam jako, tak je tam strašně moc věcí. Že to je taky pecka. A jak říkám, je tady toho docela hafec, takže boží koží. Takže to je tahle věc. Ta vypadá parádně. No a jdeme na další. Další, když se podíváte, tak tady je takový jako malinký prostůrek. A ten je prosím pěkně na 3 magicový balík. Já nevím, jestli holdujete magicu nebo ne. Tyhle ty by měly být kolektorský. A snad, nebo to je obyčejný set booster, já si myslím, že jsou to kolektorky. Myslím si jistý, objevíme. Já jich mám docela dost, se můžete podívat, abyste věděli, že nekecám, jo? Tak já vám ukážu. Koukejte. Jakože během Subatonu tak jsme hráli draft, že jo? Takže jich mám docela dost, tohle to všechno je z Forgotten Realms. A ještě nějaký jsem dokonce si dokoupil. Takže tyhle ty, co teď vidíte, ty 3, tak ty půjdou samozřejmě do té kolekce, to jsem vám před chvilkou ukázal. No a já si to tady před váma rozbalím, protože to je velká pecka. To si vždycky musíte přičuchnout a jdeme na to. Tak, tady máme nějakého černého draka, Bílej Land, Renari Dragon Artificer, OK, Sky Diamond, OK, strašně se mi líbí ty starý arty. Tohle jsou totiž ilustrace, které připomínají víc arty z první a druhé edice D&Dčka. Až potom to začalo být právě jakoby totálně vyvoněný a barevný a tohleto retro tady jako vypadá fakt skvěle. Pak tady máme nějakou sovičku, Etherkepa, s tím jsme bojovali, pod studnou, ne, jestli se napsal to. Styrč, ty jsou takové jako krásné mopky, které používám v D&Dčku velice rád, Cloak of the Bat. Servok. A nechci úplně spoilovat, co se stalo v našem ranu se Servokem, ale už jsem spoilnul a záměrně, že Servok v Baldrech trojkách je. Pak Vrok, Agent of the Shadow Thieves, Wilson, Refined Grizzly, Scion of Halaster. Tady máme nějakou, jako krásnou Jan Jansen, Chaos Crafter. Wow! To je ten, to je týpek, kterýho jste, podívejte, jak se krásně to. Hřpití, jak by řekla moje dcera. Tohle toho týpka jste mohli potkat v Baldrech dvojkách. Dvojkách určitě, v jedničkách, nevím, když tak dejte vědět. Mohl se k vám přidat. Já se přiznám, že on byl trošku blázen a já jsem ho vlastně v partě vždycky měl jenom chviličku, pak jsem většinou volil někoho jiného. Já mám radost, že ho mám. Windshaper Planetár. OK. Pak tady máme zase foilovku Battle Ragera. To je vše. První balíček máme, druhý. Tak. Tady máme art nějakého úplně divného Beholdera. Nevím, to je takový jako trošičku zvláštní, ale OK. A jdeme, jo, máme Lendík, máme Corlessa, Scale Stinger,
Dragonbard, jasně, modro-zelený, Greatsword of Tyr, jasně, Stunning Strike, který jsme používali. Mimochodem, díky téhle abilitě jsme vlastně dohráli Baldery trojky. To abilita Manka je strašně silná, myslím si, že by se měla nějak jako maličko nerfnout v D&Dčku 5, protože nejenom, že jsem to abuzoval já v Balderech trojkách, ale většinou mi to hráči abuzují i když jim game masteruju hru. Pak tu máme Blur, Minimus Containment, Moss Diamond, Sword Coast Sailor, jasně, Sailor's Bane, Bane's Contingency a jdeme dál. Tady to jsou už zajímavé věci. Máme tady, prosím pěkně, Duka Uldera Ravengarda. Tak to je postava, kterou můžete zkusit zachránit přímo ve Story Baldur's Gate 3. Takže velká pecka. Pak tady máme nějakého šarlatána. Pak tady máme nějakého mudrce z Candlekeepu, taky ve foilovce, což je super. A tady máme Bála, Lord of Murder. Což je vlastně... No... Prostě, já to vlastně není postava, to je prostě jako jeden z největších bohů a vždycky se to kolem ní všechno točí, takže to je velká pecka. U těch největších karet, co tady jsou, ve videu vždycky uvidíte, kolik stojí, tak já to teď nevím. Takže buďte sem hrozně bohatý, nebo jsem hrozně chudej, ale podívám se na to zpětně a vy budete chytřejší. Dřív to budete vidět než já. Máme Foilovej Land, což je supiš. Decanter of Endless Water. Jasná věc, to je artefaktíček. Pak Wall Candlekeep Researcher, tu neznám bohužel. A Dreamlin Moor, co to je, tyjo? Snake Dragon, to vůbec nevím, že existuje v D&Dčku. Koukej, jde. To vůbec nevím, že existuje v D&Dčku. Zajímavá věc. Pak tady máme Baziliščí bránu. Tam se vlastně jako přes ní se snažíte dostat do Balderovy brány. Velký meč Tyra. Ghost Lantern, ježiš, to je skvělý. To jsou fakt jako věci, které jsou přímo z Balderu trojek. To je velká paráda. Pak máme Skullwindra, Kega, Shadow Archdruid a pak tady máme, wow, Minska. Minska a jeho bůha? Takže paráda. Pak tady máme nějakého Empiring Leadera, Cloakwood Hermita. Pak je tady zajímavá věc a to je Lazel's Acrobatics. Měla by to být instanta, docela rozrůstá. Vidím ji poprvé, vůbec jsem nevěděl, že něco takového tady je. Mají to teda navázaný překrásně, jakože na ty Baldery trojky, to je velká pecka. Pak je tady Gorion, Vice Mentor. Gorion je vlastně týpek, který se vás snaží zachránit v Balderech jedničkách, úplně to nedopadne, ale to je jako velký člověk a určitě ho znáte, pokud jste hráli původní Baldery. A pak tady máme Recruitment Drive. OK. Takže, to by bylo vše. Říkám, nevím, kolik jsem si tímto vydělal, nevím, jestli jsou tam nějaký zajímavý karty, ale pro mě jo, já si přesně přečtu potom ještě, co všechno dělají, protože mě to zajímá, ale jdem dál. Jdeme dál a jdeme na to, jestli se nepletu poslední, co tady je, a to by mělo být to největší, možná to bude maličko skřípat a já to musím vyndat tady z té podložky, jasně. Takže když se podíváte, up, to má ještě takovouhle nádhernou podložku, což je mimochodem docela super, protože to já bych možná i na něco použil, to asi budu používat. Když se vejdou vlastně úplně krásně nějaký knížky, nějaký gadgety prostě kolem Balderu by se sem mohly hodit, to je super, to je paráda. Tak, no a teď ta největší pecka. A mimochodem, kvůli této pecce, na kterou se za chvilku podíváme, tak jsem si koupil i poličky a tamhle za mnou, to teď není vidět, ale za mnou tak trošičku předělám celou zadní stěnu. Chtěl bych tam, aby tam dominovala tahle věc vedle té mý svítící kostky, kterou znáte. Pak zakrotitele draku, tak jsem od fanoušku ještě dostal takovou jako ruku s jednotlivýma kostkami, které svítí, to tam chci taky dát. Myslím si, že by to potom na streamech, když tak si můžete přijít podívat www.twitch.tv/korporace, tak na streamech to bude vypadat mnohem lépe. Jdem na to a držte mi palce, ať to nezničím. OK. První část je venku. Naštěstí jsem si hodil na akrobaci pětku. Takhle to vypadá z boku. Čumte. Takhle to vypadá z boku. No teď já to tady můžu složit, ježiš, to je skvělý. Čumte.
Hele, a tenhle ten Mind Flayer tak je v pyžámku. Jo, to není všechno. Tady ještě jedna věc. Čete, než to rozbalím, já vám ukážu jednu věc. Tahle blbost. Je celokovová. Je teda těžká jak blázen. Fakt těžká jak blázen. Mimochodem, já jsem se díval na net, že se prodávají tyhle ty samostatně. A někde jsem viděl, že jenom tahle kostka stojí 3 litry. Dobrá blbost, co? Ale OK, tohle je do mého arzenálu D&Dčka, budu flexit na svoje hráče, spoluhráče jako Game Master samozřejmě, ale teda je to fakt tak těžký, že budu potřebovat nějakou ještě možná special dice tray, protože mám dřevěnou, bojím se, že bych si tímhle tím obouchal. Ukážu vám ještě jednu důležitou věc a to je, že jestli to správně chápu, jo, snad to mám správně, tohle by měl být jako jednička. To by měl být jako úspěch. Já se vám přiznám, že co se týče teda úspěchu a neúspěchu, tak jsem měl trošku problém, protože tuhle tu kostku jsem vlastně měl i v té hře, což je super, že to je jednak jedný, že mi dali vlastně ten skin jak ve hře, tak jsem pak dostal tu samou kostku jako vzpomínkovou, to mi přijde úplně super. Ale jestli to je kritika, nebo jestli to totální neúspěch, jsem nevěděl ani ve hře dost často, takže když to padlo, tak jsem si říkal, tak teď uvidím, jak to hra vyhodnotí a až potom jsem se většinou radoval, anebo teda smutnil. No a teď jdeme na zbytek. Máme tady toho Mind Flayera. Ten je nádherný. Wow. To je normálně Emperor. Se bojím cokoliv udělat, abych to nezničil, protože když byl poslední panel From Hell, tak se jim to tam během showcaseu podařilo zničit, takže z toho mám docela respekt, se vám přiznám. A to je badass, jak se jim čumte. Čumte na to. OK. Že takhle nám už budla vypadá. Přijde dost dobrý. No, pak na to musím dávat bacha. Já tě sem odložím na chvilku, Emperore. Tady jsou ty vole. Takovejhle detail. Čumte. Jsou prostě fakt jako houby z podzemí. Tady si taky můžete podívat, že tady všude vohoubováno jak blázen. Tak. To sem zkusím teda nandát nějak. Ale teda asi opatrně na to koukám. Asi opatrně na to. To je normálně, tady máte potom jenom od Larianu spousty baitů. To jenom to tady jakoby jasně drželo. Tady ještě poslední věc, to vůbec nevím, co by mělo být. Jo, vím, to jsem zapomněl, to je ještě taková maličkost. To já si pak samozřejmě hned přidám. To je na klíče, jestli se nepletu. A myslím, že je to pěkně odporný. Měl by to být, je to teda celokovový, což je paráda. Měl by to být... Fuj, pak hnusný. Deadpool. Nebo Deadpool nebo Tepdoul. Já furt nevím, jak se to správně říká a to jsem to dohrál. A hraju to po druhý čete. Vypadá to teda dost děsivě, no, uznávám. Jo. Tady vám ještě v celé kráse ukážu, jak vypadá to jako vlastně ten krásný model. Si myslím, že ten Mind Flayer tam musí nějak držet líp. Já myslím, že takhle je to nějaký divný. Myslím, že to je přesně v tom popisku, jak to tam mám připevnit, který jsem se na něj samozřejmě nepodíval. A pak mi to tady spadne a všechno mi to ničí. A já budu smutnej. A budu brečet. Naštěstí nic nezničil a Mind Flayer funguje, takže jsme cajk. Uf.
Kdo z vás se málem podělal strachy z toho, co se stalo? Dejte všichni like, napište mi, že jsem úplný idiot v komentářích. Já vám samozřejmě ještě ukážu nějaký jako krásný záběry a doufám, že jste během tohle z toho taky videa viděli krásný záběry, když už to mám hotový, krásně rozbalený, krásně nasvícený a taky krásně natočený krásným iPhonem. Tohle to určitě bude za mnou, budeme dál Baldry hrát, Dark Urge. Tohle byl můj svátek, já se z toho jdu trošku zpamatovat. Má všechny prsty, má dobrý. No a uvidím vás tady, doufám, snad u nějakého dalšího videa, ať už se bude týkat Baldru nebo jiného RPGčka. A ukážu, až trošku se s tím pochlubím samozřejmě i na streamu.